OK, takže čo, já jsem u dalšího videa a dneska by to bylo opět z Minecraftu, jo! Beer began to cool, the autotrophs began to drool, Neanderthals developed tools, we built a wall. We built the pyramids, math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang. OK, a dneska, kámo, jak můžete vidět, jsem tady na one bloku, nebo jakoby one block. Tady nic není, jo, vypadá to, že to tady prázdně, ale tady, tam. Tam mám něco víc. Tady mám krásný zvířat. To je moje kočička. Proč pak je asi takhle divná? Rozhodně ne tím, že se jmenuje Dinnerbone. Tady mám armor stand. Jak vidíte, mám tady armor, mám tady meč, jo, mám tady všechno. Jo. Dobrý. Dneska bych jsem chtěl vás tady všem provést, abyste viděli, jaký mám já ty... Jak to u mě tady vypadá. Já to hraju s kamarádem, jo. Takže hele. Než vám představím můj dům, jo. Tady mám. Tam je dům kámoše a tam to je dům taky kámoše, který nás štval, takže už s náma. Je to. Nebydlí, ale... možná, že ho přímo jim pokud bych chtít, no. Tam mám zvířátka, je všechno to, že... Tady krásně se vstupuje, tady vidíte, mám takovouhle bambusovou cestu, jo. Tady po stranách jsou torčky, aby to vypadalo krásně jako v noci, jo. Prostě nice. Takhle jdu, tohle se vám představím, tak co to je. Tady mám domů, tady máme tady to 4 nebo 5 kočiček, jo. Tady máme mám tři papoušky, jo. Kolik to je? Sakra, 80. Tady se jdeme z krásné zahrádky, je tady taky bambusové, jo, tak tady se to otevírá. Jo, tak to tady sklidím hezky. Co tady z těchto mrtvých těch? Tady jsou mrkvičky. Jo, tady mám krásné karotky. Bramburky tady mám. A co si myslíte, že je tohle? Ne, není to bazén, je to kámo rybářský koutek. Teď tady mám, jo, tady mám strom, aby to vypadá hezky. A teď jdeme k té ohrádce, jo. Tak jo, tady jsem už neměl skoro, tak jsem to vyplnil těmhle, no. Tady máme ty, jo, jo. Teď máme fázi jungle, dungeon, a já, potom je vlastně fázi bude desert, a já, jakoby písek, jo, tady máme ty, jo, tam je ten one block, tam je ten blok, který, takovou písečnou fázi a já semka chci nahnat králíky, jo, oni si takhle můžou takhle procházet, jo, můžu jít semka, jo, můžu tady pít, tady to ještě nemám dodělaný, jsem teprve včera začal to dělat, jo, můžu tady procházet, jo, tady taky můžu, to je paráda, jo, pak jdu tady, pak můžu jít takhle dolů, pak můžu jít takhle tudy, tudy, tudy a jsme zase tady, takže jo. Najít to bylo dům, tady mám česky, ve kterých nic není. Mám teda to, tady už mám nějaké věci, jo. Tady už nějaké věcičky mám, jo. A ještě tady mám nějaké věci. Jak vidíte, je to celkem dost. Jo, Enchantment Golden Apple, to nám dal jeden týpek jménem Snickers, myslím. Jo, kvůli za to, že jsme nás semka pozvali, tak nám dal enchantování za ty jablíčka. Já už měl velmi rád. Tady mám armor stand. Tuto helmu já už budu mít vyplácenou a proto... Dobrý, to by bylo na domů všechno, jo. Jelikož tu helmu budu mít vyplácenou, tak... jsme vyzabíjeli všechny želvy. Nechali jsme si jenom tyto dvě. A oni teďka tady mají... Blba. Želva! No tam nesmím znovu, ona chce spáchat sebe proč tu ty vole. A ti pomůžu.
Víte, tady máme vajíčka, jelikož tady je maximum 5 želv, jo. My jsme mysleli, že bude tak 8, protože to máme takhle velký, jenže pak jsme si zjistili, že to bude fakt 5. Jelikož se mi tato želva, jelikož se mi tato helma za chvíli zničí, tak jsem si tu dal, můžete uhnout, tak jsem je roznožil, oni tady vykopali vajíčka. Joj. To víte, 3, protože, chápete, 2 plus 3 je 5, a to je maximum. Tak zase jednu želvu vyzabijím a pak tam dám ještě tu, vlastně dvě želvy musím vyzabijet. Ne, počkej. No. Řekněme, že teď jdem do toho mého kamaráda, co on tady má horní patro, to ani nevím. Na farmu, bambusy, dobrý. Tady má tady pěknou výmu, tady může jít do podzemí, vole, nějaký sklípek tady, vole, má. Tady má enchant table, koukám. Jo, tohle je takový pokoj, bývá do kamuše, což je důmec na sraz. Teďka odmá svůj vlastní ostrov, protože si to blbec podělal. A tady se dávají věci z toho vanbloku. Tady je ten vanblok, jo. Ten prostě je první základní blok, na kterým jsme se... Všichni si taky vezmu, vypadají dobře. Dřevo taky. Já jsem to ještě neníčil. Ne, tak prý ne, tady si prý můžeme stavět vlastní to. Tady je nejhorší, když sletíte dolů, přijete o všechny věci. Já takhle přišel o svůj nejlepší netherite meč, který měl sharpness 5, jo? Takže já jdu radši zpět na můj ostrov. Jak vidíte, jsem na vanbloku. Tady máme kopry, to je taková výtávka dobrá. Jo, vidíte, tady máme vanblok. Ježišmarja, už mi půjde pokropáč, jo. Ten nám si do kouta. Tady máme, jo. My tě tady máme, to ani nevím. Půjdeš se mnou, jo? Půjdeš hezky se mnou, mám sedlo. Sakra, nemám sedlo. Koho se rozmnožíme? Ovce asi bude potřeba pro mě. Pojď se rozmnožit slípky. Jsem to tady vyzabijem všechno. Ne, už to mám, ale je. Sorry, kámo. Asi ještě jdu prasátka. Tady jste, kde je to třetí? Tak, kde se ty věci nedostaneš? Dobrý, a máme tady pígy. Vůbec jsem nevěděl, že tady má takový. Tady má věci z čestky, jo, tady má instant heal, tady má invisible potion, jo, ještě nějaký tady má lodičky, jo, to je kámo, to není nic špatného, jo, tady má kámo sticky pistny. Pak tady mám různé věcičky, tady taky. Kde to vzal? Respiration, Frostwalker a Sweeping Edge. Okay. Co tady? Děkuji, že jsi tady postavil okýnko na krávy, ale... Máte kobl, prosím. Tady debatuju. Bazén! Bylo tam pěkně krátký video.
říct ještě, jak to tady u nás probíhá. Většinou si stavíme to, co chceme, vylepšujeme si domy, jo. Jo, kopeme tohle, aby jsme co nejrychleji měli ten desert. Už nám vyvedeme 608, já nevím, přes 600 bloků, já jsem tak blbý. Jo, tady jsem vám to ještě neukázal, tady má věci, jo, který si odtáhl ze středu, protože tam byl hrozný bordel, tak si ujal toho, že si to všechno vezme a my si to můžeme brát od toho, co chceme, ale ne všechno. Dobrý, tady máme seagrassy, který dáváme těm žilům. Aha, tak tolik nemám. Jo, kolik mám šípů? Přes noc se jednou vajíčka. Ukaž, no tady už je jedno rupí pěkně, to by bylo jenom já. Já musím to furt číst. No teďka vám ukážu, jak to já, co já dělám jakoby doma po nocích. To už je ráno. OK, takže to by bylo všechno z tohohle videa. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like a odběr, prosím. Děkuji. Ahoj.